Awesome Kids. Ahoj, tady Dorotýny. Chtěl bych vás pozvat na své 22. narozeniny, který oslavím na Trojmezí na Přehradě. Uděláme big oheň. Zazní tam taky pár songů, který se vám pokusím zahrát na svoji kejtu. Pak přijde speciální návštěva ze Sokolova Davídek Jiruš se svým homosexuálním přítelem. A doufám, že všichni přijdete, užijem si to jako minulý rok. Myslím, že to bude bomba. Bude tam nějaký chlast, Rumi, Che Guevara a nejlepší kámoši. Pak, co bych vám ještě řekl? No nevím už. Hlavně doražte a rozjedem to. Čau. Sure, who's knocking at the door?